pátek 24. ledna roku 2014 navštívil základní školu 28. října v Příbrami 7 hejtman Středočeského kraje doktor Josef Řihák. Mimo jiné s ním i radní Juraj Molnár a Jeřina Kajzrová. Já jsem se přišel seznámit s projektem, který je vlastně environmentální, to znamená, je to ekologie, a v rámci UNESCO byly dva učitelé z této školy zastupovat vlastně město, kraj a Českou republiku na takové prestižní věci, jeli do Bali a prezentovali tam úžasný téma pro mě, a to je voda, k čemu potřebujeme vodu, jak se máme chovat k vodě a jiné záležitosti. Já si myslím, že takovéto věci, kdy se ta Česká republika prezentuje, je nesmírně důležitý, především v oblasti školství, základních škol, protože ty děti, co se na té škole naučí, tak potom přinášejí i domů do svých rodin a vlastně poučují ty rodiče, kteří se nikde neučili o ekologii, a chráníme si vlastně tím ekologii. Vy jste i ocenili jako učitele, tak ředitele školy? Tak já dlouhodobě znám pana ředitele, když ještě pracoval jako vedoucí školského odboru na městě, byl to nesmírně aktivní člověk v té době, scháněl dotace, dělali jsme i různé věci kolem škol, všechny školy, školky máme Příbrami zateplené, což je i jeho zásluha. Myslím si, že se dobře zhostil i funkce ředitele školy a je to vidět, že ta je dobrá týmová práce, která právě vychází z tím, že v rámci různých akcí UNESCO nás zastupuje tato škola. Pane řediteli, v pátek 24. ledna navštívil základní školu 28. října v Příbrami 7 hejtman Středočeského kraje. O čem jste hovořili? Hlavním cílem návštěvy pana hejtmana bylo seznámení s reprezentací České republiky, Středočeského kraje, města Příbram i školy na mezinárodní konferenci přidružení škol UNESCO v Indonésii na Bali. Dva kolegové ze školy, kteří se této konference zúčastnili, detailně pana hejtmana seznámili s jednáním, s výsledky jednání a dalšími kroky této školy v rámci spolupráce škol přitužených UNESCO. Vaši učitelé byli i oceněni? Ano, velice si vážím toho, že pan hejtman ocenil oba dva učitele, paní učitelku magistru Janu Botelkovou, ocenil i pana doktora Milana Brabence za práci na mezinárodních projektech, a to celá mě překvapil, byl jsem oceněn i já, bylo oceněno i město za to, jakou školu má vlastně ve svém městě. Jaký ještě další program jste připravili pro hejtmana? Pan hejtman se velice zajímal o zápis. Ptal se mě, kolik dětí přišlo k zápisu. Řekl jsem mu, že 127, což je přibližně o 50% víc než v loňském roce. Zajímal se o specializované třídy, protože tato škola, jak je všeobecně známo, je zaměřená na hudební výchovu a na výtvarnou výchovu. Proto pan hejtman se chtěl podívat do třídy, kde se vyučuje výtvarná výchova. Tam se mu to velice líbilo. No a my jsme ho překvapili tím, že třetáci pod vedením paní učitelky Káčerkové, která hraje na dudy, pro něj připravila vystoupení hudební. Moc se mu to líbilo, dokonce si s našimi žáky zaspívala.